Federico Garcia Lorca, Krvavá svatba. Hra byla napsána roku 1933 a je z vesnického prostředí. Je vystavěna na reálném základě událostí, které se odehrály v autorově současnosti. Jde o hru o třech dějstvích. Je složena hlavně z prózy. Poezie ji je jen prolíná. Mezi hlavní motivy patří krev, Krev jako symbol smrti, krev jako symbol rodové čistoty, symbol cti, ale i života a vášně. Dalším častým motivem je i voda. Vyprahlá zem, řeka, voda v těle. Starší postavy jsou v díle konzervativní, dodržují tradice. Autor všechny pojmenovává po své roli. Nevěsta, ženich, matka, žena. Pouze Leonardo si zasluhé své jméno. A proč? Leonardo je jediný, kdo se vzepře svému osudu. Je hrdina, ale jeho povaha v díle nepůsobí příliš kladně. Alegorické postavy měsíc a smrt, luna a žebračka, mají osud ve své moci, spolupracují. Luna na milence posvítí a smrtka dokončí zkázu. Jak už sám název naznačuje, příběh vypráví o zásadním okamžiku lidského života, o svatbě. Z názvu je jasné, že nepůjde o žádný happy end. V svatbě předchází námluvy, ty ale spíše připomínají trh s dobytkem. Nevěstin dávný milenec se oženil, tak proč by se ona teď nevdala? Vdá se a v kostele. Hned po svatbě prchá s bývalým milencem na konci díla milenec i manžel v souboji umírají a nevěsta skončí tragicky sama. Tématem je zakázaná láska, pomsta a smíření. Autor poukazuje na to, kam vedou situace, ve kterých neposloucháme své srdce a touhy na povinnosti zpěté s tradicí. Lorkovi imponují tragické osudy španělských žen, chápe jejich touhu po svobodě. On sám musel skrývat svou sexuální orientaci. Tradice svazují a nesou předsudky. Cikáni, hudba, vůbec, luna, kytara, řeka, kůň, nůž a nebo smrt byly časté motivy jeho představivosti. Vždyť krev, korida, flamenko a zakázaná láska utvářily jeho španělské srdce. Lorca cestoval po venkově se svým souborem Labaraka a snažil se přinést divadlo k lidem, kteří nikdy žádné neviděli. Lorca se stal obětí Frankově fašistické diktatury. Tak jako Romeo a Julie spolu najdou klid až ve smrti a ukážou nakonec světlo s nesvářeným rodům a neústupným rodičům, tak i v téhle tragédii nakonec matka i nevěsta pochopí, co všechno zaviněla hrdost, žárlivost, vztek a touha po odplatě. A na závěr citát z knihy. Nevěsto v bílém šněrování, dneska děvčátko zítra paní, pojď černá s večkou bílou, s tou černou tmou pod mantilou. Pojď nečernější, když si bosa a zamrazí tě raní rosa. Vzbuď se, nevěsto, vítr pláče. Pršely květy pomeranče. Hmm?